3 minuty si tam dej. Nebo já ti řeknu, to nevím. Ty vole, ty vracíš sebe, ty vole, se vysrá, to nedělej. Když tam něco praskne, víš? Ty vole. Pěkně na zemi. A ten ti lítá jako kráva. To tam můžeme jít skoro. Já je hrozně stabilní. A mě se nesmíš leknout, no. To je jenom od toho prostě to ustát. Ty jsi mladý, jo, a ty to ustojíš jako hovno. Ty se neklepou ani ruce. Daleko od sebe, aby se to neposlal na sebe, kdyby jako jestli to chceš obrátit. A máš ho tam, ty vole. Už zpátky, zkus. Dobrý, jo, pozor. No, to chtěl trošku na místě, viď? Nádhera, viď? No, a ty listy, vole, viděl jsi to, vole, jak se lesknou krásně. To tam dám hned, vole, dneska, už to tam načudím, vole. Nevím, kde to sebrat, vole. Protože to je na jedno přilepení. To se nedá odlepit. Ty píčo, má grády, vole. Jsem ztratil signál, ty vole. To bylo, vole. Auto, jo, když tak. Možná, že ho nenatáčím, já to teda jenom tak. Ale ten obrat tam asi je. A ten byl slušný, ten byl úplně čistý. Ale viděl, že se tam podržel a ono to je lepší, než ho hnedka převracet zpátky. A snaží se ho vyrovnat někde. Ty už jako jdeš do zemí? Máš 2 minuty. Ještě minutu. Ty vole. A jak tam dělá odlesky ten talíř? Jo. Krásný. Vidíš, aspoň víš, jak ho máš postavený, víš? Ale musí být slunce, no. To je vázaný sluncem. Ty vole, to musí být super, ty vole. 8 litrů. Jeden obrat a konec. Jestli chceš. Ty vole, ty to děláš jako já, vole, po 3 nedělích ní vadí do pičí. Po 3 rokách spíš. Hele, když to tak vezmeš, víš? Ani ti to neujíždí, jako mě předtím. Ale ty tam asi nějaký expa máš? Jo, už běž, no. 3, 6. Takže ti to odpípalo, hele. Musíš jakoby dolů, ne, ty šel nahoru. Ty zatlačil nahoru, už ho netlač nahoru.